A konečně, what the fuck, to trvalo teda. Proč nevěl z toho skladu, ten sklad je plnej, proč ten vlak nevěl z toho skladu prostě. To nějak jako nechápu. On vyjel jeden vlak, aby jel do elektrárny, pak jel sem a pak jel do tamtý druhý. Proč nevyjeli dva, jeden sem, aby obstaral tohle a druhý mod? To nechci vidět, jak přidám tu třetí tady elektrárnu, jako. To bude docela masakra asi. Ha! Počkej, můžeme se přepnout na vláček. Motoráček. Dá se nějak přepnout do toho? Nemůže jenom, to, ono se to nedá ani sledovat, a okej. Počkej, vlaku! No tak nic no. Ach, jo. Naděje byla. You shall not! Tak ne, no. Tak projdeš, no. Power plant. Jo, tady mají asi tu BOZP. Warning. Jo. Dobrá. Takže, ježiš, proč mi to přesunulo zase zpátky. Elektřina funguje, to znamená jedeme na 120%, ty kráso, tak to bude masakr. Tak teď mi nebudou stačit sklady už vůbec, tady děláme teda brejle. A my potřebujeme teďka postavit tohle. Yes, 250 to máme. Wow, to je ale pořádná fabrika. A chceme to postavit asi zde. Tam se úplně mimochodem krásně vleze. A ještě jeden sklad to bude chtít, protože tady není žádný, že jo? Ne. Takže takhle. A takhle. Dovážíme už kaučuk. Už jsme dovezli nějaký. Jo, první dávka. Výborně, takže můžeme rozjet i tohle sto. Což nás bude stát tohle sto, takže radši započneme i s tímhle s tím. To chce kolik lidí? Mě nepíše. 100 dělníků. Nechci, nemám zájem, díky. A 150 inženýrů. Auč. Jo. Upgradeujeme. No. Už to začíná být docela zajímavé. Teda tady se takhle rozšiřujeme dále. To ještě hodinky tady. A kafe. Za chvilku začnou chtít kafe a hodinky, ty kráso. Au. Jo. A já jsem chtěl zatím v klidu si tady postavit fontánku, altánek a tohle. Tak, tady bychom mohli dát nějaký záhony. Tak. Máme krásnou zoologickou. Větší už to nebude. Větší už to dělat nebudu ani. Už se to nemá ani kam vlíst. Můžeme se... počkej. Musíme jít prve ven a pak můžeme jít dovnitř.
Ha, mlíko a smetana, okay. Tak, můžeme jít teďka dovnitř hezky. První, co nás uvítá, je velký kámen. A i socha. Ne, můžeme jít sem? Můžeme jít. Socha a noviny. To je takový malý kamelot. První pavilon. Tady jsme byli už minule teda v těch pavilonech. A tady máme alpaky. Jsme dovezli z nového světa. Na Čumendu. A competitor's island is under siege. Jsem možná měl udělat místo stromů ten plot. To by vypadalo líp. Přitom opravdu je takový ohraničený celý. Takže to by bylo lepší asi. Papagájové. Dá se to přečíst? Entries. Main dishes. Úplně nedá. Tady sedí v tom altánku, to je super. S tím foťákem tam. Fontánka. Co tady máme? Želvy? Ne, to jsou ty ryby, ty, jak se nafukujou. Jo. Okay. A competitor's island withstood an attack. No problém je, že my ty stromy nemáme úplně jako kolem dokola, že tady to končí. Ale já bych to mohl posunout. A, počkejte. Mohl bych já to... jako jo a jako asi ne, nebo uvidíme. Takhle. Takhle. To posuneme asi. Celý. Pa-da-da. Protože to je celý celý ohraničení. Tak. A máme buď to tyhle nový, kde máme, co máme, ploty, myslím, že to je plot, můžu udělat konec. Tam má být strom na konci, to nevadí. To je sice hezký, ale je to takový jako, no ono to aspoň nějak končí, že jo. Uděláme takhle. To by mohlo jít. To bude vypadat... Jo, to bude vypadat suprově. Tady sice tak jako nějak, asi ne, ale to nevadí. Jo, nám přijeli ty váleční lodi do toho nového světa. What? Ship of the line reporting in. Ty se zastav zde. Jsem poslal tři ty lodě a dorazili dvě. Nazdar Lancaster, vítej. Chceme, tady je co, fregata? Fregata, okej. Okay. Tak obě pošleme sem. Okay. A kde jsme to byli? Jo, zoo. Ne, kde jsi? Kde jsi? No, tak to celý zase zbouráme. To můžeme zapomenout, protože já nemám ještě... No, jeden. Tak, teď máme 40. 40. Boom. A
ještě cestu. Bum. Jo, a jo, inženýry, fuck. Jo, a já nemůžu, protože nemám ocel. Ah! Pošinku, pošinku, pošinku. Bude chvilku trvat. Byste tam mohli zatím dovíst tu ropu, hele. Byste teda mohli. My zatím... Dezo, Tajzo. My zatím tady uděláme... Nákladná to výsadba. Ono to bourá jenom ty stromy toho typu, kde jsem začal to bourat. Ne všechny. Takže když začnu takhle, tak přestože to označuje všechno, tak to zbourá jenom tady tyhle světlí. Když začnu nikde, tak to nezbourá nic. A competitor's island withstood an attack. Proč dělat něco jednoduše, když to můžu udělat složitě, že? Jsi se kochal, jak jsi včera vyhrál volby a úplně si zapomněl na livestream, jo, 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 jo. Kde máme? Tady máme. Tak, jedeme dál. Můžeme to táhnout. Můžeme to táhnout. To je jako fakt. Jo. Debilní systém. Tak, máme to ohraničený. Hurá, fuj. Konec. Výborně. Zoe je hotová. Zoe je hotová. A můžeme už upgradeovat nějaký domy. Můžeme tady dva. Bude to stačit? Nestačí to? Tak ještě jeden. Tak, to stačilo. A ono by to stačilo, oni tam dojdou ty lidi, ale... Tak, mašinku potřebujeme, ať mi to tam hezky... Jo, to můžu zrušit asi. Oh, ne, jo. Priceless, to víš, jo. Francouzská. A competitor's island withstood an attack. No, chmel asi dobrý tady, ne? Hadry dobrý, vlnan stále není. Vlnan není, proč tady není? Šnaps tu není. Šnaps, ale šnaps se postupně tady dává. Proč není vlna? Přestaňte ji prodávat asi. Přestaňte hadry prodávat asi. Mimochodem někdo kupuje podíly, nebo co? Jeden. To stojí 402. Jsem si toho úplně všiml asi. A je to čím dál tím dražší. Potřebuji víc peněz. Já potřebuji víc peněz. Ty, jak jsou na tom ty ostrovy? 4400 v plusu. Mayence je na nule? What the fuck? To jsem se přesně trefil, jo. 813 v plusu. Nice. Okay. Oh, nice. My máme stejně influence a... Minus 66. Minus 63. Tady bychom měli být v plusu, 12 v plusu, okej. Okay. Tu, dobrá, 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 kaučuk.
Kaučuk, rum a co? Vlna. Nebo látka. Strašně moc kukuřice. We need raw materials. Jo, vy nemáte maso, protože tady není... protože jsem vypl sakra ty jat. Fuck. A tak vždycky, když něco vypnu, to pak zapomenu zapnout. No, tyhle dvě fregaty už tím v podstatě nemusí jezdit, když jsou ty piráti fuč, ale to asi nevadí. Kdyby se náhodou rozhodl něco to. Jo. To bude možná stačit ta jedna, protože já tady mám ještě druhou na té tortily. Ale... to je asi zbytečný. Spíš my nemáme suroviny, takže to je v klidu asi. Tak, a dělá se nám tady ty věci? Jo, nemáme cihličky, to jsem úplně přesně, nemáme ocel. Tušil, že to nastane, kde to je. To přejel zase, tady to je úplně na nule vyžímaný, proto se nám pomalu tak tvoří tohle. Hele, myslím, že v současnosti můžeme asi zastavit tvorbu minimálně zbraní. Proč to jede na 195%, pro boha. Tohle jde jenom... I a podle toho, kolik to žere. OK. Přemýšlím, jestli zastavím úplně zbraně. Asi jo, je zbytečný teďka. Necháme to, ať to žerou ostatní fabriky. Bude ideální. Jo, a vlak s ropou jsem stále nedojel, takže jdeme hledat, kde je problém. Jo, ty kole nejsou dokončený. to bude ten problém. do prkínka. Já a vlaky. Bude zase trvat, než vyjede. Máme vůbec ropu? Máme nějakou ropu. 14. Dobrá. Jsem potřeba nový lidi tady. Víc lidí. Dobrá, tady uděláme místečko. Tady bychom taky mohli udělat asi místečko. Proč tady je... Tak. Ta-da-da. Já vím, že to nelíbí, že mají tady pollution. Počkej, ale to se nelíbí jako vše... se nelíbí všem evidentně. The people dislike pollution. A my máme nějak jako moc pollution? Máme docela dost pollution. Co nám dělá všechno pollution? Charcoal kill... To můžeme zbourat, ne? Můžeme dovážet uhlí z toho. To můžeme zbourat. No, tak. Máme
jeden důl na uhlí, co už bude asi málo. Kde máme volný místa? Tady máme ještě jedno volné místo. Dudame. A i v May máme volné místo. Ale v Dudame postavíme důl na uhlí. Kolik máme uhlí? Dvě. Dvě naleziště. Máme to blízko toho, co jsme postavili tady? To si píš, že ne? Jo, tady třeba. OK. Zbytečný plýtvání. Vystačí tahle cesta. Těžte mi uhlí a... No, ale tady doktory máme, takže to je v pohodě. Těžte mi uhlí. Je super, že vás to vrací přesně na to místo, kde jste byli předtím, že bych klidně očekával, že některé hry jsou schopné vás vrátit úplně někam jinam. Nebo mít nějakou... nějaký místo, kam se budou vracet. Jo, tady máme ještě ten vápenec, sakra, to jsem nedokončil, to mám jenom v plánu. Potřebujeme vápenec, asi ne. To vápence máme dost. No co dovážíme z jiných těch, z jiného ostrova. A já budu potřebovat nastavit tu cestu. Dudame. Tak, Dudame mi nalož uhlí. Uhlí... Vevejš. Uhlí... 15? Třeba. Já vidíš, to už se zase zdraví. Jako rybičky. A v notkeepingu to vyložte. Tady máme uhlí dost, myslím, že. Ne? Tady je uhlí... Jo, ale rapidně to klesá, protože jsme... skončili víceméně s produkcí, máme jenom jeden důl uhelný. Železo bude muset za chvilku začít dovážet. A bude to chtít i tuhle fabriku jednu. Novou asi. Máme teda 1, 2, 3, který jedou na 200%. Což nestačí stále. Hele, už jsem dovezli. Joj, můžeme stavět nový oil tanker. OK, oil tanker je... Jenom na ropu, logicky. A cargo ship. Kolik má slotů? 6 slotů. Wow, OK. V rámci influence... Trade ships, cargo ship mě bude stát 3 influence. Au. Co mám ještě zdarma? Commuter Spear. Piers. A moduly do muzea. A radnice. Okay. Zatím asi stavět úplně nebudeme, ale je dobrý, že to máme. Flagship at your service. Měj se hezky, lorde. Moc... Co? Měj se hezky. Užij si zbytek večera a uvidíme se zase příště. Zítra třeba u Imperátora. Tohle nepotřebuje běžet, tohle se snad vyrovná. Tady nám jede jeden vláček, tady nám jede druhý pořádný vláček, ty kráso. Nevím jako co tady všechno využije elektřinu, tady jako úplně nic, tak tady bychom taky měli něco asi postavit. Nevím. Kola stavíme teda, stavíme kola, stavíme, brýle děláme, to znamená tyhle lidičky, jo, už jsou všichni spokojený. Juhu, ano. Tak, teď chtějí kafe a hodinky. Kafe, to budeme muset udělat v novém světě, i budovat. Jo, v oboje, tak to je super aspoň.
Oba je bude muset vybudovat v novém světě. A hodinky. A bude muset začít těžit zlato na novém světě. Zlato a to budeme dovážet zase. Zlato a kafe budeme dovážet znova. A budeme stavět, budeme používat sklo a zlato. Budeme dělat z uhlí a z surového zlata, zlatý cihličky. Nebo zpracovaný zlato a pak budeme dělat hodinky. Cool. Takže na novém světě bude muset plantáže, pražení kávy a zlatý doly. Okay. Tak to máme zase, elektřina. Nebo žárovky teda. Oni pak chtějí ještě žárovky. Oni po vás pak chtějí ještě teda elektřinu. Jakože, wow, ok, tak to budu muset všude stavit elektrárny. Což, to nevím, jak budeme dělat, ale budiš. A pak ještě žárovky. A po žárovkách banku. To se nám ještě neodemklo. Jo, ale kafe a... Jo, ty základní suroviny jako domácí služebnou a takovýhle věci. No domácí služebnou, jo, to potřebuje každý přece. Jo, to si necháme na příště. Tyhle ty další věci, hodinky a kávu. Příště se možná zaměříme víc na nový svět třeba, tady to zatím funguje, asi vypadá to. Nevím, nechybí nám zase nic, takže jsme v klidu. Tohle nám chybí, no. Pravděpodobně budu muset spustit ještě produkci těch, no, nových dolů někde železných, protože tady to nestačí už. A bude muset postavit novou fabriku na zpracování oceli. To by taky chtělo. Sladu máme tolik, že možná jeden může přestat. Ano, to je jedno. Už se v tom nebudu hrabat. No, za chvilku stejně budeme potřebovat víc a víc a víc a víc a víc a víc. Rumu máme dost. Hadrů, tady těch kožichů máme dost. Látek máme dost, zlato nějaký máme. Jsme ukořistili někde. Jo, no a pak nás čekají ještě takové věci, jako tady ta plst. Tady máme buřinky, tady máme ještě dynamity, budeme vyrábět evidentně, nebo nevím. To jsou ty těž pokročilý zbraně, budeme vyrábět šampáně, doutníky a čokoládu. Doutníky, čokoládu určitě z nového světa, protože tam je tabák a kakao a šampáně, nevím, jestli tady nebo někde jinde, uvidíme. Jo, tady, přece víno. Jo, tady. Tady se konečně dostaneme k pěstování vína. Hurá! Jej! Tady bychom mohli začít trošku taky chmel, protože tady je toho chmelu tolik, že už to nestíháme. Ale zatím v pohodě, myslím, že zatím jako zásobujeme. Možná upgradeovat tyhle ty všechny baráčky a lidičky a začít i tady, protože tady chtějí konzervy, takže to bude muset zásobovat i tyhle ostrovy konzervama, konzervárny a tak dále. Šicí stroje a všechno. Ježišmarja, to je peklo. To moc. Co jim chybí? Jo, tohle. No jo, já se nedivím. Budeme muset příště zvednout produkci. Příště. Všechno bude, protože je to všechno, ale já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tyhle videa z tohle streamu. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.